Věděli jste, že ohrožené druhy suchozemských želv musí mít svoji takzvanou občanku? Každá želva má svůj registrační list, kde je označená fotografií a nebo mikročipem. Dokud je želva označená fotografií, tak se vlastně fotí spodní část krunýře, kde tyto znaky, tady ty tmavé, jsou na každé želvě úplně jiné, jsou jedinečné, je to jako otisky prstů. Když se želvička vylíhne v líhni, tak chovatel vlastně, aby zajistil registrační list pro želvičku, tak nejprve většinou označuje identifikační fotografií a v okamžiku, kdy želvička přeroste 10 cm v krunýři, tak je povinnost želvu označit mikročipem. Takhle vypadá ta fotografie u mláděte a jakmile má želvička mikročip, tak už potom se nemusí dělat aktualizace těch fotografií. Naši dospělí samci želvy vroubené už všichni samozřejmě mají mikročip, protože už je to zákonná povinnost. Malá zajímavost na závěr, suchozemské želvy se dožívají mnoho let, konkrétně želva vroubená se může dožít až 100 let.